Prorocké slovo dané dnes 29.6.2022. Nebezpečí se blíží, nebezpečí je tady. Utečte z měst, utečte z měst. Umístil jsem své hlásné trouby v národech, abych vás varoval před nadcházející zkázou a katastrofou. Posílám vám své anděly, aby vám dali další pokyny a instrukce. Pozorujte a věnujte pozornost lidem kolem sebe. Moji andělé vědí, kdo jste, pomohou vám. Tak, jak tomu bylo v Sodomě a Gomoře, tak je tomu i dnes. Nebezpečí se blíží. Prchněte z měst. Věřte mi, já jsem. Náhlá destrukce umlčí veškerou lidskou technologii. Všechna vaše vozidla se zastaví, všechna světla a komunikační systémy budou deaktivovány. Miluji svoje děti a nechci, aby žádné z nich zahynulo. Volejte ke mně o moudrost, poznání a porozumění. Slyším tě. Nebuďte dotčeni těmito slovy, které jsem poslal přede mnou skrze své posly, aby připravili cestu mému příchodu. Přicházím.